Takže čau lidi, já jsem Shakespeare.cz a Tady.cz. my vás vítáme u nového let's play, nebo spíš prvního let's play na hru Forge of Empires a vlastně tohle je můj účet, jmenuji se Shakespeare.cz a vlastně tady má taky účet, já jsem to založil včera, tedy dneska a jmenuje se Tady.cz. Přesně. Takže tady prozkoumej provincie severně od Dunar Sudu, takže tady si dáme tu mapu světa. A tady se dáme super, takže jdeme teda zkoumat. Jinak dneska ještě natočíme nějaký ty další let's play na kanálu, že jo? Tak, snad to vyhrám, a to bychom měli. Tak. A dáme to tady automaticky, nebudeme to dělat jako že my. Ale udělat to za nás počítač, takže se na to koukneme jenom. A uvidíme, jestli to teda vyhrám. To vypadá skoro jako když hraju šachy. To ano. Tak super, jednou už jsme porazili. Takže to snad dáme. Už jednou porazili nám. Což nepadá dobře moc. Oni mají asi silnější vojáky, no. Druhýho. Jo, to dáme. No. Tak, super. No ale docela jakože o rozváky jsme přišli a to nevadí. Jako v druhé části videa si budeme na Terryho účet, že jo? Tak, tady jsou hodiáky. To nemyslím, ukážeme. To už nevyhrajeme. Tak, jdeme teda do města. A tady máme nějaký další úkol, vyrobit džbán. Což to vyrobíme asi tady, že jo? Nevyrobím. Tak teď nevím, kde se to vyrábí. Jo. No, tak tohle. Já jsem mohl teďka. Tak. Vyrobit bude to teda 5 minut, takže už asi tady se budeme ještě na výzkum. Tady jsme teprve této době vlastně bronzový, takhle. Takže tohle vlastně ještě mám vyzkoumaný ani. Můžeme to dát vyzkoumat. Tak, to máme. Ještě můžeme tohle. Super. Takže máme další nějaký věci vyzkoumaný. A teď se asi přesunu na Terryho kanál, takže my to tady teďka střihneme. Tak, jsme na Terryho účtu, že jo? A já to vlastně ještě dneska budu hrát já, protože on to moc neumí, takže příště až tady bude. Budu hrát já? Jo, jmenuje se Tady.cz. A že je tady stejně podobné jak já. Má účet. Tak, máme na webách kopytníky. Tady. Navrhujeme kopytníky nějaký. A asi bude chvilku trvá 20 sekund, no, tak to počkáme. A zauličíme si. Takže tak a tohle to. To nic. Super, takže to máme. Asi víc ještě teda. Ne, dobrý. Ale tak to nevím, tak ještě uděláme o jednoho, aby jsme měli větší šanci, teďka asi budeme utočit, jo? Jo. Takže máme dobít Dunar, oblast Dunar Sudu, takže čekáme ještě. Tak. Super. A jdeme to teda dobít. Tak. Může to načte, super. Takže útok. Dáme tam ještě tyhle ty teda. Útok. Dáme to tak, ale teďka taky automaticky. Tohle bychom měli vyhrát. Tak. Chvilku teda počkáme, doufám, že vás to baví.
Super, to jsme teda úplně v pohodě vyhráli. Tak. A ještě máme dobít, myslím, tu druhou část, nebo tu už ne? Ne, už ne. Tak, a co tu máme dál? Naverbuj kopytníky zase, jo? Tak jo. Naverbujeme nějaký ty kopytníky. Tady se odemkneme ještě tak. Tak. My jsme jich mohli cvičit, takže víc. Teď budeme prostě za ty... No jo. No to už ne, aby jsme se zase nějaký třeba, no. Kolik to stojí? No. Tak já mám ještě nějakou tu loveckou síši. Vlastně potom máte tady daleko větší město, ale to až potom díl, tady se něco překlik. Takže tak no, jo, to máme. Takže, nevím, ještě nahradujeme jednoho, aby jsme měli větší šanci. Tak, dokončit a vrat. Zaber Dunarsum. Tak, takže ještě počkáme 8 sekund, než to bude hotový. Jak napište si pod video do popisku, teda do komentářů, jaký hry máme ještě natáčet. Kromě těch, co máme, no, Ty informace. no, Takže se rozhodně napište. Tak, jdeme teda zaútočit. Jo, to bychom měli dát. To dáme tyhle, jenže máme asi silnější vojáky. Snad to dáme. Tak, my tady zase dáme automaticky, aby jsme to nemuseli dělat my. A uvidíme teda, jak to jde. Tak, jo, to bude. jo, snad jo. Tak. Jak to vyhrát? No super, vyhráli jsme to. Takže OK. A gratulujeme. Po získání této provincie získáš nové naleziště. Strom. OK. Tak. Jestli to odklidneme. Úkol, nebo jak bych to měl říkat. Bereme si odměnu. A máme pozbudit značení lidí a vyrobit dvě trofeje. Takže tohle uděláme. Takže my pro ně budeme muset postavit třeba tohle. Sem to hodíme. A ještě to chtělo co? Vyrobit dvě trofeje. Tak. Trofej tady, takže my to do příště uděláme, protože trvá 5 minut a doufám, že se vám to video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte dát like a uvidíme se v dalších videích. Čau. Čau.